Tak dobré odpoledne. Tak já jdu nakonec. Jak se máte dneska? Přežili jste včerejší party? Vidím, že řady trošku prořídly, ale nevadí. My taky musíme trochu improvizovat. Jedna z panelistek nedorazila, moc se omlouvá, takže jsme tady narychlo sehnali náhradu, ale představím nás hned. Jenom vám řeknu v rychlosti, o čem se dneska budeme bavit. Co já vidím v dnešním světě, je, že všechny ty obory, všechny ty odvětví a oblasti, o kterých se tady bavíme na UTX oba dva dny, ať je to krypto, blockchain, ale i NFTčka a metaverse, mají potenciál změnit globální ekonomiku. Máme taky jedinečnou příležitost k tomu, aby jsme vytvořili tyhle ty obory otevřený pro všechny. A proto jsme se rozhodli tady udělat trošku holčičí panel, aby jsme to trošku nabořili a budeme vám sdílet naše zkušenosti a budeme se bavit o tom, jak je postavení žen v těchto oborech. Já teda představím jednotlivý panelistky, pokud se nám i podaří ta prezentace spustit. A? Že by? Tak. Sedíme nějak přeházeně. takže Terka Starostová. Tak se vyměníme. Vyměňte se možná, protože to tam budeme mít celou dobu. Zakladatelka UTX, určitě všichni znáte, ta je tady za krypto. Natália, která se věnuje virtuální fashion a metaverse. A potom tady máme Marianu Sládeckou, se kterou jsem se seznámila asi před minutou a která bude mluvit taky za krypto a vlastně nahradí Janu Kubátovou, která se moc omlouvá, dneska nedorazí. Tak jo, tak já vás, holky, poprosím, ještě jsem zapomněla představit sebe, Julie Šislerová, já budu mluvit z pohledu AR, VR a Metaverse a poprosím vás o krátké představení. My jsme tady měli ještě k tomu právě nějaký obrazový materiál, tak Janu Kubátovou jenom v rychlosti představím, určitě jste ji tady mohli vidět během včerejšího dne, má vlastní projekty Divergenty a Hereafter the Art. A asi nám prezentace definitivně spadla, takže to asi dáme úplně celý jako impro. Takže poprosím, Marianu, jestli se představíš, jak jsi se sem dostala, co dneska děláš, co tě baví. Tak já jsem byla v hackerské komunitě asi posledních přes 8 rokov a právě začala jsem s paralelní Polis a s Progress Barem v Bratislave. Popri tom jsem teraz momentálně řeším podcast Local Host o digitální bezpečnosti a nějakým způsobem krypto, digitálne technológie, taktiež umenie a ekonomia, to sú moje témy. Super, Terko, jestli nám řekneš taky něco o sobě. Jo, já jsem se ke kryptoměnám dostala přes českou paralelní Polis částečně, kolem roku 2012-13, kdy jsem chodila na svoje první přednášky a potkala jsem se tam s těmi dneska známými lidmi, jako jsou Slush. Posléze jsem potkala Suňu Párke, se kterou jsme zakládali před 2 lety iniciativu Holky v kryptu, která už dneska je docela velká a vlastně je to jedna z komunit, která organizuje skrze mě a další holky tuto konferenci mimo jiné. A máme různé workshopy, další věci právě hlavně na tu edukaci větší veřejnosti. A v posledních měsících pracuji pro vyloženě víc deep kryptoprojekt, DeFi, lending platformu PON. Natali? Tak, já jsem Natalia Grimberg a jsem doslova holka v Metaverse. Pracuji jako Metaverse Fashion Consultant ve VR společnosti Somnium Space, pro kterou jsme vytvořili třeba první na světě VR Metaverse Fashion Week. Zároveň konzultuju lokální i zahraniční značky, kde propojuju svět Web3 a tradiční módy, ze které pocházím. 10 let jsem dělala tradiční módu, ale před 7 lety jsem objevila 3D tisk, který mě dále převedl k AI, AR, VR a teď jsem tady v Metaverse.
Tak já doplním už jenom za sebe a já se poslední roky věnuju rozšířený a virtuální realitě a přidala jsem k tomu taky metaverse a NFTčka. Snažím se všechny tyhle ty témata popularizovat skrze sociální sítě, píšu newsletter a zároveň pracuji ve firmě Brains Immersive, která se právě věnuje produkci VR a AR zážitků. A k tomu jsem právě založila komunitu Holky v Metaverse, která mým cílem je vlastně sdružovat a spojovat holky, které se zajímají o všechny tyhle ty nově vznikající obory. A proto jsme dneska tady a mě by zajímalo, jak nám to nefunguje, takže asi už se na to vykašleme, necháme si tam tenhle slide. A mě by, holky, zajímalo, jestli můžete sdílet, jaká je vaše zkušenost, za svoji kariéru, jestli jste se někdy setkali s nějakýma předsudkama, jestli jste to měli třeba těžký v práci, protože jste holky, nebo právě protože jste v tomhletom oboru, tak jste se s tím nikdy nesetkali. Terko. Tak a pardon, já se ještě skočím tamhle pro poznámky. Já to nechci hnedka na úvod rozbít, ale já říkám, že jsem zažila spíš takovou tu pozitivní diskriminaci, protože jsem už vlastně od nějaké střední školy se pohybovala víceméně v klučičím prostředí a studovala jsem technologický obor, takže tak nějak přirozeně to gravitovalo k tomu, že jsem vlastně byla v nějakým, dejme tomu 95-5% muži, ženy, prostředí a jsem na to zvyklá. Jediný takový typ, kdybych jako vnímala v takový ty klasický předsudky, tak v pozici, kdy přijdu třeba do nějaké nové pozice, do nějaké práce a automaticky se samozřejmě předpokládá, že to, že umím třeba trošku komunikovat, znamená, že prostě budu automaticky v té roli nějaké customer support, marketingu a podobně, i přesto, že třeba mám nějaké technické znalosti. Takže, ale jako necítím, že tam mám nějaký limitovaný prostor, spíš je to nějaká ta přirozenost daná historicky, ale pořád jako to tam je. No. A jaká je tvoje zkušenost, tak je, když jsi skripta? Pre mňa je tá hackerská komunita veľké prekvapenie, čo sa týka nejakých etických hraníc a etického setupu a veľmi mi to vyhovovalo celé tým, že pre mňa je to komunita, ktorá je úplne najviac otvorená, že čomukoľvek, nech ste čokoľvek, nech riešite čokoľvek, tak oni vás tam extrémne príjmu. A tie hackerské kempy napríklad, čo je Chaos Communication Camp, ktorý je raz za 4 roky, tak tam to prebiehalo tak, že akože idem už teraz do extrému, ale že tam bolo jazero, kde sme sa všetci kúpali nahý a nikto ma neriešil, nič, žiaden sexizmus, nič podobné. Že tam to bolo že tak otvorené, že sa cítila akože, že ako bytosť, plnohodnotná bytosť, ktorá tam je s nimi a tvoríme spolu niečo. Tvoríme spolu krajší svet, ktorý tam nejakým spôsobom si vylepšujeme a tak. Čo sa týka bitcoinového sveta, tak ja som tiež, že nestretla som sa so žiadnou diskrimináciou. Je to neuveriteľné, možno ste čakali niečo iné, ale práve tá hackerská komunita, bitcoinová komunita, preto som v nej, lebo tie etické štandardy sú tam nejakým spôsobom na úrovni a nehráme sa na nejaké hlúpe status quo, že ty si na ženu, že vy ste pekné baby, tak nemôžete byť chytré. Alebo nemôžete sa vyznať. Ja čo viem, tak mám nejaké mentálne kapacity, že neviem programovať tak ako veľa mojich mužských kamarátov, ale vôbec mi to ani nikdy nenapadlo nejakým spôsobom riešiť, pretože investovala som svoj čas do iných vecí, práve do tých komunikačných, do tých možno abstraktných a spoločenských a tieto veci som neriešila, takže tam vidím tie rozdiely, diskrimináciu som nejakým spôsobom fakt, že nezažila. Tak to mám veľkou radosť, že teda krypto, jestli to tak můžu nazvat. Alebo naša komunita. Nebo možná zrovna komunita, ve které jsi ty, že je takhle otevřená. Slováci. Myslím, že moje i Natálky zkušenost je trochu jiná, ale je to možná proto, že pocházíme víc jakoby z těch tradičních světů nebo tradičních oborů.
Já mám pohled ze dvou směrů, jednak z tradiční módy, jednak z blockchainu, takže tradiční móda celkově fashion industry má hodnotu přes 2 miliony dolarů, přitom přes 90% té pracovní síly tvoří ženy, ale ty získávají ty nejmenší mzdy, protože to jsou ty ženy v jižní Asii, které šijou oblečení za minimální platy. Přitom, když se podíváte na sestavení board members třeba v takových konglomerátech luxury módy, jako třeba Kering nebo LVMH, tak to jsou v podstatě sami muži. Takže tam vidím ten rozdíl v tom, že ačkoliv ženy vlastně tvoří celý fashion průmysl, tak většinou platu se nerovnoměrně rozděluje mezi dvě skupiny. Zároveň já jsem se dostala do blockchainu před 3 lety, když začala pandemie, tak jsem seděla v Clubhouse roomech s klukama, kteří probírali ceny na NFTčka, probírali nějaký Bored Apes Yacht Club. Já jsem jenom poslouchala, protože jsem se necítila, že bych mohla být součástí této skupiny, protože v podstatě většina zakládajících NFT kolekcí byla nadizajnovaná muži, pro muži, takže jsem se nemohla vcítit ani do postaviček Bored Apes, ani do crypto Punks. A bylo to moje chyba, že jsem to v té době ještě nekoupila. Ale pak začal vznikat projekt jako třeba Women of the World, které zase začaly prosazovat edukaci žen ve Web3 světě a mě se moc líbí, že se to mění i díky takovým organizacím, jako co děláte ve holky. Moje zkušenost je teda, jak jsem říkala, já jsem začala pracovat na IT v telko společnosti, konkrétně v T-Mobile, kde jsem dělala projekťáka na IT oddělení, takže si představte mě ve 20 vedoucí projekt a sedící v místnosti s 30 chlapama, takže to byly jako zajímavé situace, ale zároveň to bylo jako super, mě hrozně bavilo pracovat s chlapama, já jsem vždycky vlastně byla obklopená muži. Ale vždycky jsem cítila nedůvěru, protože prostě vždycky jsem si musela jakoby vybojovat svoje slovo a dokázat chlapům, že i já holka tomu můžu rozumět. Prostě tyhle ty předsudky pořád v té společnosti nějak zakořeněný jsou, nebo aspoň v té společnosti, ve které já jsem se pohybovala. A pak když jsem se vlastně přesunula na marketing, tak mi přišlo, že se to ještě jakoby znásobilo, protože holka, markeťačka, rozumět lidem z IT, no tak to je jakoby no chance. Ale vlastně já jsem tyhle ty dva světy se rozhodla propojovat, naopak jsem to vzala jako svoje plus, že dokážu rozumět těm technologiím, ale rozumím a baví mě marketing, takže jsem začala vlastně jako dělat takového překladatele mezi tady těma dvěma světama, ať už to byly vývoj mobilních webů, mobilních aplikací, pak jsem se přesunula do tady oblasti AR, VR, spoluzakládala jsem hernu s virtuální realitou a až jakoby dneska po Metaverse NFT, kdy mě právě třeba překvapilo, když jsem si nainstalovala před rokem Twitter pod velkým tlakem, že musím být na Twitteru a začala jsem se tam jakoby zajímat o ty témata, které mě zajímaly Metaverse a NFT, tak jsem vlastně zjistila, že je to jedna velká bro culture. A takže jsem si říkala, OK, je potřeba s tím něco dělat. A tohle to začalo už kdysi dávno, když jsem právě pronikla do toho světa virtuální a rozšířený reality. To bylo 2017. A my tady v Čechách máme opravdu velké množství projektů, které jsou úspěšné ve světě. Třeba Beat Saber, nejslavnější VR-ková hra na světě, pochází z České republiky, spousta lidí to neví. Takže jsem se začala vídat s tou komunitou a já jsem opravdu byla jediná holka na těch meetupech. Jediná holka. Takže jsem sebou začala brát kamarádky a proto jsem se vlastně časem rozhodla, že je potřeba založit tuhle tu komunitu, spojovat ty holky a ukazovat jim, že to není nic, čeho by se museli bát, že je to otevřený všem. A proto jsem vlastně založila komunitu Holky v Metaverse a proto dneska sedím tady. Mě by zajímalo, holky, čím si myslíte, že to je způsobený? Teda to, že některé ty odvětví už jsou holkám otevřený a některé pořád zůstávají víc uzavřený? Já si úplně nemyslím, že by byly uzavřený. Myslím si, že ta otevřenost tam je, ale trošku vnímám ten druhý pohled, že
Vlastně čím víc se bavím s ženami v kryptu, tak tím víc si uvědomuji, jak nemáme třeba takovou potřebu být vidět. Perfektní příklad je Alena Vránová / zakladatelé Satoshi Labs. Jestli znáte hardwareovou peněženku Trezor, všichni víte. Alena je člověk, který prostě nechce být vidět, / teda taky nechce být moc vidět, ale prakticky známe všichni hlavně jenom Slaše. Alena byla trošičku aktivní možná ze začátku. Druhá věc, včera, jestli jste tady byli na tom nadspaném campfireu venku, když přišli lidé z Coinbiro, Dan, co mluvil, je to ten mozek celého toho světového kanálu, ale jeho přítelkyně Ksenia Batalová dělá druhý největší vlastně Coinbiro kanál, stojí za ním, ale sami jsme se bavili, ona nadšený člověk, možná můj nový vzor trošku v kryptu, tak jí vyhovuje prostě dívat se na to, jak lidé ten její obsah konzumují, jaký to má dobrý dopad, jak se lidi učí, ale nepotřebuje být na tom piedestalu. Takže to možná i odpovídá těm statistikám, možná Natálka tady zmiňovala ty statistiky v kryptu, že ženy ve Web3, respektive v kryptu, jsou v projektech, tvoří dneska zhruba třetinu, ale mezi těmi foundry jsou to úplně malá procenta. Já teď nepamatuju přesně to číslo. Je to 13% ženských foundrů ve Web3 startupech. Přitom z těch 13% máš jenom 3% čistě zakládajících ženských startupů. Takže to znamená, že těch zbylých 10 jsou žena plus muž co-foundry. Takže 3% Web3 startupů. Zároveň ta čísla jsou o něco lepší, když se podíváte pak na rozložení jiných pracovních pozic mimo foundry ve Web3 startupech, ale pak tam ženy zaujímají takové pozice jako třeba HR nebo marketing, takže netechnické. Což je částečně způsobené edukací, když se podíváte zase na to, kolik holek studuje technické obory, tak to je zhruba 35%, takže už to pochází od začátku, že je méně žen, které se o ty obory, o ty pozice zajímají. Jasně, ale ono to, že není jenom o těch technických pozicích. Já myslím, že tam ty holky jsou jako potřeba napříč těma pozicema, které tam jsou. A jednak by bylo fajn, kdyby byly na těch líderských pozicích, což teda vidíme, že i ty, když budu mluvit z pohledu tady třeba Metaverse, tak světa, tak i Meta, i Decentraland, všechny tyhle ty jakoby nejznámější platformy, které se snaží tlačit Metaverse světy dopředu, tak nemají ve svých líderských pozicích ženy, což mi přijde tristní. A zajímavý přitom je, že když mluvím třeba, kdybychom se podívali na statistiky právě Metaverse platform, tak je zajímavý, že většina uživatelů, nebo větší polovina, je to něco přes 50% uživatelů jsou ženy a menší část tvoří muži. Ale i tak vlastně ty metaverzy vytvářejí muži a pak se dostáváme k tomu, že i můžeme vidět, že jednotlivý ty metaverse platformy používají jiný skupiny. Ty určitě, Natálko, taky znáš tyhle ty platformy, tak třeba nějaký Zepeto nebo Avakian Live jsou přímo určeny pro holky kolem 12 let, které se tam schází, oblékají svoje avatary, ale zase máš Roblox, Sandbox, kde převažují kluci, které něco staví. Ale mělo by se to propojovat, musí z toho vzniknout multiverse, než aby se to takhle rozlišovalo podle různých platform. A co myslíte, že můžeme dělat pro to, abychom tam dostali více žen, nebo teď se můžeme chvilku bavit tady spolu o metaverse, pak dám holkám slovo, jak je to v kryptu, protože je to trošku jinak, jak vidíme. Vytvářet edukační iniciativy pro holky, aby se do toho nebály, jako já jsem se tehdy bála vstoupit jako speaker v Clubhouse roomu, a tak to pokračovalo do Twitter Spaceu, protože všichni, co se skrývali sice za obrázkama postaviček, které nebyly nějak genderované, ale stále bylo slyšet, že to jsou jenom mužské hlasy. Takže to nebylo přírodní pro mě do toho vstoupit, do té konverzace, protože jsem věděla, že budu vnímána jinak. Takže vytvářet více prostoru, kde se holka může vyjadřovat volně a vzdělávat se. Já jsem viděla spoustu zajímavých projektů, kde se učí malé holky, jak základy programování blockchainu, což jsou skvělé věci a musí se to jenom podporovat dál. Já myslím, že i důležitý jsou obecně pro ženy, bych řekla možná v jakýmkoliv oboru, ale tady to platí určitě, a jsou role models,
že potřebujeme mít jako holky ty vzory, který můžeme následovat, protože když vidíte nějakou jinou holku, že už se tomu oboru věnuje a že je v tom aktivní, tak si říkáte, OK, když může ona, tak proč bych nemohla já? A ono se to pak jako hezky nabaluje, to je to, co vidím třeba za sebe. A myslím si, že taky musíme porozumět tomu, co vůbec ty holky chtějí dělat v Metaverse třeba. Jo, že právě potom ty světy musí vypadat jinak, protože holky tam víc zajímá moda, takže ano, proto je mnohem víc holek tady na platformě Zepeto. Ale myslím si, že se dneska vůbec jako neřeší, zatím se neřeší úplně ta user experience z pohledu těch pohlaví a navíc tím, že to staví především chlapy, tak je jasný, že jakoby ty holky to třeba pak nemusí tolik zajímat, protože to stavějí podle sebe. Co tady za hackerskou a krypto komunitu, co byste řekli, holky? Tak se na role models, anebo co je třeba teď no, za nás? No, já si nejsem jistá, jestli je za vás potřeba přivádět teda víc holek, jestli máte teda pocit, že jich je tam málo, nebo není, nebo nejsou potřeba, takže jak si momentálně tomu... na hackerských a bitcoinových konferenciách jsem úplně spokojná, protože toalety mám vždycky sama pre seba, nie sú tam rady na ženských toaletách, takže já jsem v pohodě. Je to otázka, že či chceme nejakým spôsobom umelo privádzať tie dievčatá do toho. Moje kamošky, keď videli už od 2014-15, že som v týchto témach, tak nemali chuť do nich ísť. Mohli, boli úplne vítané. Myslím si, že je najlepšie byť nejakým spôsobom milý na tých ľudí a nech sa prihlási ktokoľvek. Tak chceš niečo robiť, tu máš priestor a môžeš, ale ja tam nevidím priestor na tie kvázi, že gender quoty a aby sme ich nejakým spôsobom vyvolávali, ale ja každú holku, ktorá ide do krypta alebo do čokoľvek, tak ju úplne najviac uvítam a všetci moji kamaráti tiež. Mňa mrzí, že si mala tie negatívne skúsenosti z tej tvojej predchádzajúcej práce, ale ja si myslím, že to je taká dobrá filtrácia ľudí, že sú ľudia, ktorí sú nejakým spôsobom, Timothy Leary ich nazýval, že larvální jedinci, ktorí si ešte fičia na nejakom status quo, na nejakej primitívnej neznášanlivosti, to je jedno ku komu, či k ženám alebo k niekomu. A pre mňa to je, že filter na ľudí, že s týmito nechcem spolupracovať. Keď už len majú problém a že robili to, čo tebe a musela si tam prebiť to slovo, pre mňa je to strašne primitívne. Že títo ľudia sú larvální jedinci, s ktorými nechcem komunikovať. A ja som rada, že práve Bitcoin vyfiltroval nejakých takých eticky založených ľudí, nie všetkých, ale aspoň v tej mojej komunite, ktorí už sa na tieto veci že vôbec nehrajú. A za to, preto som v tej komunite, za to som extrémne vďačná. A či máme príjmať viacej holiek do krypta, príjmame všetkých. Za mě, jak jsme se bavili na začátku, že taky nevidím jakoby nějakou bariéru, ale myslím si, že to je otázka hodně, a to máme dlouhodobě, jako už jenom kvůli prostě historii, speciálně v Čechách, byli jsme tady vychovávaní prostě v nějakým narrativu, máme za sebou komunismus, takže je tady dlouhodobá taková ta tendence samozřejmě, jakože nedávat do určité pozice. A myslím si, že oproti i international, o zbytku světa, máme prostě stále takové to nižší sebevědomí a takový ten drive samostatně třeba něco začínat. Proto se jako obecně možná ty ženy cítí pohodlně klidně na tom druhém místě a vychutnávají si to z toho zákulisí. Za mě možná tady je trošku takový ten rozdíl i metaverse versus krypto, protože v tom kryptu víc jakoby tlačíme v té edukaci ten narrativ not your coins, not your keys, not your coins a vlastně učíme ty lidi opravdu se sami starat o ty svoje peníze, což extrémně zvyšuje, pokud to ten člověk zvládne, extrémně to zvýší to sebevědomí. U toho metaverse myslím, že jde víc o ten experience a možná tady ten narrativ je trošku na druhý koleji. Takže tam možná vidím trošičku ten rozdíl, že ty ženy, které už jako se do toho krypta dostanou a jsou schopné projít tou bránou, kdy přestanou krypto používat jako klasické peníze, nemají jenom aplikaci, nemají to na směnách, ale skutečně udělají ten krok do neznáma a starej se opravdu sami o sebe, o svoje finance nebo cokoliv jiného, tak asi je toto dobré podhoubí pro to, aby byli víc vidět a byli i třeba mezi těmi 13% founders.
Ešte ja som ráda, že si spomenula práve ten kultúrny kontext z minulosti, ktorý je vlastne aj že dosť ekonomický, že väčšinou práve aj ten muž držal tú kasu a bolo to také, že ako je taká slovenská hláška, že keď sa chlapi vyprávajú, žena šúcha nohami. A myslím si, že ešte máme niekde v podvedomí, niekde v tkanivách uložený práve tento mindset a to sebavedomie je malé a ja si myslím, že je čas nejakým spôsobom to búrať, ale myslím si, že hlavne úplne prirodzene. Že proste poď, my ti podáme ruku, ale nie, že teraz musí mať 50% žien a 50% mužov, pretože odpíšem nejakého dobrého typka, ktorý sa o to zaujíma a príjmem tam niekoho, kto až taký záujem veľmi nemá. Terko, řekla bys teda trošku o holkách v kryptu. Co děláte, jaká byla teda ta motivace toho vzniku? Děkuju za tu příležitost. Ono, vlastně je to ten důvod, proč my tady dneska jsme, proč pořád holky v kryptu existují. Já jsem rozhodně v 15 letech nesnila o tom, že budu vést nějakou jako kryptoměnovou konferenci nebo komunitu žen někde v technologiích, jo. Já mám tady oba rodiče, psala jsem si deník o tom, že jednou chci být na olympiádě a chci vyhrát v běhu na 60 metrů. Pak jsem zjistila, že to ani na olympiádě není. Ale já jsem vlastně byla trošku pasivní v celém tom kontextu kryptokomunity a když jsem po pár letech přišla zpátky, viděla jsem, jak jsou tady ty obrovské rozjeté projekty a ptala jsem se vlastně, jaký jsou tu edukativní kanály. Bylo tady pár influencerů, ale neviděli jsme tam žádné ženy. A právě vlastně Soňa Parke, která Holky v kryptu zakládala, vyklopla tu iniciativu, která začala tyhle ty ženy hledat. A já, když jsem s nima přišla do kontaktu, vlastně jediné, co jsme zjistili, že tady chybí jenom ten první krůček, jenom ten první krok k těm úplným začátečníkům, těm ženám, dát ty noty, a jenom jim to vysvětlit trošičku jinak. Takže jsem se vlastně chopila práce spolu s dalšími, kterou si myslím, že by měli dělat základní střední školy za nás, ale bohužel taková ta klasická finanční gramotnost, technická gramotnost tady pořád chybí. A proto je tady třeba vícero vlastně tady z těch dobrovolně pracujících, kteří budou stavět ty mosty mezi těmi totálními začátečníky, po ty experty, kterých tady máme spoustu, ale není nikdo, kdo by je spojoval a vlastně ty lidi nemají problém v tu chvíli, když už ta platforma existuje, takže ta infrastruktura tady toho počátečního vzdělávání. To vlastně Holky v kryptu dneska dělají a i tady ta konference je část toho. Super, děláte to skvěle. Dobře jste to zorganizovali. Určitě, wow. A určitě jste si všimli podobnosti Holky v kryptu, znáte, předpokládám, že jste slyšeli o komunitě holkách z marketingu, Holky v kryptu, Holky v metaverse, takže předpokládám, že vaše inspirace taky pochází od iniciativy Holek z marketingu, kterou založila Pavlína Louženská už před mnoho lety zpátky. Dneska ta komunita má, myslím, něco jako 30 000 holek. Dělají vlastně taky vzdělávací kurzy, akademie pro budoucí zakladatelky a snaží se právě změnit trošku ten svět těch startupů, aby i holky zakládaly firmy. A já rozhodně nepopírám taky inspiraci těma komunitama v založení holkách v metaverse. Ta moje motivace byla teda opravdu přivést více holek do toho oboru, protože si myslím, že možná, že ten finanční obor je vnímaný trochu jinak, ale virtuální a rozšířená realita je vnímaná víc jako technický obor. Nebo takhle to znám jakoby ze své zkušenosti a od té doby, co se k tomu ještě přidalo jako metaverse a NFT, tak mi přijde, že to ještě jakoby nahony vzdálenější a ještě mnohem víc jako techničtější a už vůbec nevím, co to znamená a utíkám od toho pryč. Takže proto se snažím ty témata popularizovat a začala jsem taky vlastně spojovat holky a hledat holky, které tady v té komunitě jsou. Dneska nás je 200, ta komunita teda vznikla touhle dobou před rokem. Takže já to jakoby považuji za velký číslo na to, jak je to strašně malinký a úzký obor. A to, co se snažím dělat, je propojovat právě ty holky, které už dneska v tom oboru jsou,
A vy třeba tady právě Natálka, a pak mám kamarádky, které třeba dělají UX designerky ve VR, pak tam máme i nějaký programátorky, art directorky a propojuje vlastně s těma holkama, které jsou v tom oboru úplně nový a je to pro ně cizí. A v tom vidím vlastně sílu té naší komunity, že je vždycky jednodušší, když máte nějakého svého kamaráda, který vám ukáže, jak se ty věci dělají, jak to funguje, než když si to máte někde googlit. A ano, je to taky cesta, ale přijde mi, že jakoby ta osobní zkušenost, když máte k sobě někoho, je prostě příjemnější. Takže my to máme hodně založený na osobních setkáních. Děláme meetupy jednou za dva měsíce a tím, že, jak jsem říkala před chvílí, že tady v Čechách je těch firem opravdu spoustu, který se těmhletěm technologiím věnujou, tak a já se jakoby s většinou z nich znám, tak vlastně děláme to, že chodíme do těch jednotlivých firem nebo institutů a jdeme se podívat na to, co dělají, protože není nic lepšího, než si zrovna VR-ko a AR-ko nebo Metaverse osahat, protože jsou to věci, o kterých je sice hezký se bavit, ale každý si představuje něco jiného, takže je prostě skvělý, když se to můžete vyzkoušet, nasadit si VR-kový headset na hlavu, podívat se na to, jak vypadá třeba 360 kamera, nebo jak vypadá Unreal Engine, jak fungují vlastně ty programy, když vám to někdo ukáže. Takže to je to, co děláme dneska my a zároveň jsem tam vykopla právě iniciativu Holky na pódium, aby nás bylo víc, abych měla seznam, když mě někdo osloví, nemáš tam někoho, kdo by nám mohl mluvit na konferenci, tak se podívat prostě do listu holek, který jsou ochotný někde mluvit, jaký témata je zajímavé. A protože moje zkušenost právě tady z VR-kových a se na chvilku odmlčila, z VR-kových meetupů a konferencí, tak tam těch holek na pódiu moc nepotkáte. Ještě bych som možno doplnila, že keď si představíme, tak účtovníček máme veľa a žien. Mm-hmm. Potom ekonomiek je už trošku menej, takých jako, nevravím, že ekonomiek jako tých účtovníckých, ale skôr jako takých tých filozofických ekonómov, politických ekonómov a tak, tých je už trošku menej, je tam menej žien. No a nám sa osvedčilo práve s tým, že sme zakladali Slovak Students for Liberty, tak my sme od začiatku, od 2015. tlačili tie kryptomenové témy práve pre Students for Liberty, takže sme si brali vlastne mladých študentov a študentky, ktorí sa okamžite chytali a mali kapacitu to nejakým spôsobom pochytiť a bolo to veľmi prínosné. Práve cez týchto, že Students for Liberty sú ekonómovia, snažia sa o ekonomickú gramotnosť po celom svete, tak od nich vlastne sme si lákali ďalších ľudí práve do tých kryptomien a fungovalo to. Mm-hmm. Natália, ja viem, že ty taky jezdíš po svete po konferencích. Jaká je tvoje skúsenosť s holkama na pódiu? Tak 5 holek na 100 mužů, takže můžu vždycky vyjmenovat, protože ta komunita tak malá, obzvlášť jako v Metaverse Web 3 světě, že je ještě velký prostor pro nového ženy a holky, aby se do toho dostávaly. A já si myslím, že ono stačí malé krůčky k tomu se dostávat i do technologického světa, pokud s tím nejste vůbec familiar. Já jsem třeba objevila 3D tiskárnu u kluku v paralelním poli v Makers Labu 7 let zpátky a začala jsem tisknout nějaké doplňky až k tomu, že jsem došla k první 3D tištěné kolekci šatu na světě. Pak jsme měli projekt na Umprum, jsem studovala v ateliéru modní tvorby pod vedením Pavla Ivančice a měli jsme projekt jmenovaný We want machines to become more human when we are becoming machines. A měli jsme se zabývat otázkou umělé inteligence, což je jako holka z kreativní sféry, jsem měla tehdy dost daleko. Takže moje kolekce spočívala v tom, že jsem měla Dream Team AI holek. Ptala jsem se Siri, Alexi a Alice na to, jaké oblečení by nosili, kdyby měly opravdové ženské tělo. Takže to je moje první krok k AI. Pak jsem začala studovat víc až k tomu, že jsem došla a vytvořila takovou primitivní verzi Midjourney, která generovala obrázky podle mých promptů, ještě předtím, než Midjourney nebo Dali byly cool, asi 6 let zpátky. A na základě toho byla vytvořena kolekce třeba ve spolupráci s Preciozou. Moje prompty byly rostoucí krystaly a umělá inteligence mi vygenerovala print pohybujících se rostoucích krystalů, které pak lidé, když navštívili Fashion Week moje přehlídku, tak mohli vidět jako AR filter
a zároveň jako fyzické print. Takže krok po kroku jsem studovala různé technologie, programovala jsem mikropočítače, Arduino, které jsou také hodně user-friendly. Neměla jsem žádné základy programování a přitom jsem dokázala vytvořit triko, které při dotyku začalo svítit. Takže krok po kručku, když to je kreativní projekt, tak si myslím, že to může zajímat i větší množství holek, než když to je jenom kryptosféra, která je zase možná technicky náročnější, ale od toho jsou ty projekty, které edukují holky a pomáhají. Tak. Když vznikaly různé ty jako progress bar vlastně, rôzne tieto miesta pre hackerov, tieto, bolo to vlastne miesto, kde sa pripravovalo, že čokoľvek, že nebola to len ekonomia, nebolo to nejako striktne definované, ale bolo to také ihrisko, že naozaj, že tam pajkovali, Arduino riešili a tak ďalej. A práve tam zo pár holiek už vtedy nejakým spôsobom chodilo. A takouto hravou formou, keď tieto veci budeme prinášať, si myslím, že to úplne je úplne najkrajšie a veľmi fandím tvojim projektom tiež, že sú to práve tie kreatívne veci, ktoré reálne tie ženy môžu vidieť aj na tom mole. To je úplne nádherné. Takže. Inak prvú takú feministickú, ale ženskú akciu na svete, keď som takto cestovala, tak som videla práve v Berlíne a tam bolo Bitcoin Mädchen. Takže slečny sa tam stretli na bitcoinovom meetupe a riešili tam nejaké také základné témy ešte 2015. Takže asi chceli to podať aj nejakým takým jednoduchším jazykom už v tej dobe. Ale je to aj to fashion, sú to tie naše témy, predsa len máme tie témy trošku iné. Jo, a myslím, že tých ženských hnutí, když to tak nazvu. Jako vidíme, že po světě vznikají a věnují se různým oblastem. Já jsem třeba členem Women in Immersive Tech, což je zase evropský sdružení, podobný vlastně jako holky v Metaverse, který přináší prostě know-how a spojuje ty holky napříč celou Evropou a pomáhá jim taky různě dostat se na ty pódia a na konference, které probíhají různě po světě. Můžeme jmenovat určitě i třeba nějaký NFT umělkyně, který známe. Není jich mnoho, já jsem právě hledala i nějaké statistiky a věřili byste tomu, že jenom 16% NFTček, který se prodá, jdou vlastně za holkama, respektive jako za těma umělkyněma, které je vytvořili. Jinak jakoby většinu NFTček vytváří muži. Já taky z toho nakupuju muži, typujem. A ano. Já možná takže k tomuhle, my jsme na to měli super debatu s Jančou, která tady bohužel dneska není, ale možná bych na to navázala, i když teda jako v NFT nejsem úplně nevyznám se za stolik, ale kdo z vás často cestuje, tak jste si možná na letištích všude možně mohli všimnout různých NFT, například od World of Women, to je obrovská jako NFT iniciativa, která vlastně je zaměřená na tu inkluzivitu a rovná práva. A vlastně to není ani jako tak zaměřené na to přivést třeba více žen do tech, ale aby vznikaly ty rovné příležitosti, což vlastně obecně ta decentralizace, transparentnost a kryptoměny sebou přináší, že vlastně všichni lidé po světě by měli mít ten rovný entry point, vstupní k tomu, aby měli přístup k financím, aby měli možnost prodávat svá díla po světě, mít z toho nějaká férová ohodnocení. A to je vlastně ten důvod, proč ty myšlenky za kryptem jsou tak skvělé a co máme tady společného. Ale já jsem tady chtěla zmínit, už když máme World of Women, kteří jsou například teda zaměření právě na tu equality i třeba z pohledu rasy, tak jedna statistika zajímavá, co jsme probírali s Jančou, a teď bych se možná zapojila i publikum. Kdo si myslíte, když Janča Kubátová zakládala NFT projekt, scháněli několik umělců, chtěli mít jako od všeho něco. Mladé muže, starší muže, mladé ženy, starší ženy, různé rasy, protože to měl ten projekt reprezentovat. Kdo byl pro ně nejtěžší sehnat? Zkuste se přihlásit, koho je horší sehnat pro NFT projekt jako umělce, koho je těžší sehnat? Kdo si myslí, že ženu? Ano, kdo si myslí, že muže? Pár víc. A myslíte si, že je těžší sehnat třeba Afroameričana umělce pro NFT kolekci? Ano. Aziata?
A kdo si myslí, že je těžké sehnat bílého muže od, nevím, 25, 45? Dobře, tam se nám přihlásili 3 lidi. Tak ta poslední odpověď je správná. Oni, já nevím, jak dlouho říkala, že jim to trvalo. Ta argumentace je vlastně ta, že je to proto, ne že by ty muži nebyli, ale právě proto, že jsou to ty chtěný a žádaný, tak vlastně nemají chuť prostě vůbec se bavit s nějakýma nezajímavýma začínajícíma projektama. Takže naopak vlastně ona si myslela, že ona to vyprávila právě z toho pohledu, že si myslela, že to bude obráceně, že bude mít problém sehnat ženy a sehnat ty okrajové vlastně jakoby skupiny nebo nějak jako zaměřený. A bylo to přesně naopak, že vlastně sehnat bílého muže v jeho středních letech nemožný. Mají příliš mnoho příležitostí a tak si žádají vlastně o mnoho víc peněz. Mm-hmm. Čímž se možná dostáváme k tomu trošku jako money gapu, jestli vnímáte, máte s tím nějaké zkušenosti. Já jsem ti nerozuměla. Rozdílnost v podstatě ve výplatách. To je taková jako možná aktuálnější problém pro všechny. A je to něco, co já spíš možná vidím, nebo s tím mám praktickou zkušenost víc, než s nějakým upřednostňováním, co se týče jako genderu obecně. Ale zase to pro mě souvisí s tou... Možná ještě otázka, ještě jakoby nad tím je, dá se tím uživit, to, co dneska děláte? Jaká je vaše zkušenost? Já si myslím, že je dobré mať diverzifikované portfolio, nielen v kryptomenách, ale aj práve v tom, čo robíme a mať rôzne platformy, keby nejaká vyhorela, aby sme si vedeli zarobiť niečím iným, takže mne to funguje takýmto spôsobom. Ale čo som napríklad videla napríklad vo firme Pali Holubtaka, ktorí zháňajú etických hackerov a etické hackerky, tak oni samozrejme ponúkajú rovnaké peniaze a celkom dobré peniaze práve aj mužom, aj ženám úplne, úplne rovnako. Bohužiaľ, tých hackery moc nemajú. Ale chceli by. Třeba ze virtuální módu, jak je to nový obor, tak zase tak dobře financované to není, ale pokud do toho vstoupíte teď a budete ty pravý pioneers, třeba jako já jsem začala teď pracovat pro Dolce & Gabbana, pro které vytvářím digitální wearables, nebo pracujeme s Tommy Hilfiger pro virtuální showroom. Jsou tam příležitosti, ale je třeba, jak říkáš, diverzifikovat portfolio. Takže já pracuji na 5 různých projektech, některé jsou čistě tradiční modní shows, některé takhle propojují fyzicky a virtuální svět, jako digital kolekce. Ale zase, když se podíváme na další statistiky, další fun facts, která provedla Boston Consulting Group ve spolupráci s People of Crypto Lab, tak mužské startupy, kde jsou pouze muži, získávají procentálně 4x větší financování než startupy, které jsou vedeny ženami, což znamená, že v průměru je to 30 milionů dolarů versus 7,5. Což udělali z velkých studií zakládaných na datech z Crunchbase, kde bylo přes 3000 respondentů z celého světa. A další fun fact je, že ty startupy, které získaly víc než 100 milionů dolarů jako investici, procento žen, které tyto investice získaly, je nulové. Čím to je? Co si myslíš? Je to tím, že board investorů se skládá z mužů a ty spíše důvěřují? No, já myslím, že nějakým způsobem zatím stojí prostě ta nedůvěra za tím, že jakoby ženy jsou schopné být v těch vedoucích pozicích. Jako je to vidět podle mě napříč celým trhem v podstatě. A nejenom tím naším. Si myslím, že to je, jako určitě to bude na obou stranách, ale já si myslím, že tohle je víc na té straně, že si prostě neumíme říkat ty peníze. Já mám vlastní zkušenost s tím, že jsem jednou nedostala ve startupu práci z toho důvodu, že jsem si řekla o příliš málo. A skutečně jako od té doby mě to úplně otevřelo. Já jsem byla jako rok po škole, brala jsem asi 25 tisíc hrubého a řekla jsem si o 10 tisíc víc korun a teď, když jsem viděla vyděšený výraz na té druhé straně toho CEO, tak úplně už jsem přemýšlela, tak asi jako možná se spokojím trošku zmíň. On mi řekl, že jako čekal 3x vyšší částku a že pokud si nejsem schopná říct o tohle, tak si neumí představit, že třeba budu tolik bojovat za tu jeho firmu, což dává smysl a jako myslím si obecně, že my máme problém, nebo já osobně, a vnímám to
jako víc, jak vás znám u žen. My jsme empatičtější a to je naše taková superpower. Proto jsme prostě lepší často v té komunikaci, často líp třeba vysvětlíme nějaké ty základy v kryptu, takové ty idiot-proof věci, ale zároveň jsme i empatičtější i k těm ostatním lidem, k těm uživatelům i potažmo těm zaměstnavatelům. Takže se třeba jako více uvážíme to, za kolik ta práce skutečně stojí a máme tu empatii bohužel i s těmi, od kterých bychom si o ty peníze říkat měli. Až příliš. Je to, ne, že je to tak, já jsem taky, co vzpomínám, když jsem zakládala tu hernu s virtuální realitou, tak to běželo v módu, jako když jsem vlastně první rok si nebrala žádný peníze, protože jsem věděla, že si potřebujeme vydělat a dotovala jsem to ze svýho. Což když si jakoby zpětně říkám, tak se jakoby ťukám na čelo a chtěla bych vidět, který chlap by to udělal. Ale prostě je to možná nějak v nás zakódovaný, nebo možná je to tou výchovou, možná je to tou společností, nevím, podle mě na to nenajdeme odpověď, ale byla bych moc ráda, kdyby jsme to mohli změnit pro ty budoucí generace holek. Já mám malou dceru a strašně doufám, že už jakoby bude vyrůstat v trošku jiném setupu, že i já jí pomůžu v tom, aby přemýšlela jinak, aby byla sebevědomá. Možná je to, myslím si, že to je o sebevědomí holek, že s tím jakoby bojují vlastně celý život. Ale prostě jakoby rozhodně na to máme, skilly na to máme, takže to jenom o tom nebát se. Sa prosadiť, no. Ja si myslím, že to nie je len o sebavedomí, alebo takto, aj sebavedomie je práve o testosteróne. Ja teraz doskúmam testosterón a tento obyčajný hormón, ktorý máme každý namixovaný úplne inak muži, ženy, tak robí rôzne veci s našim telom a aj takisto s našim psychologickým prístupom k rôznym veciam. A my ženy máme testosterón ceca od 70 do 90 a muži majú už 960. Až tak veľký rozdiel tam je a my nemôžeme porovnať naozaj, že ženu, ktorá je jemná, jemná a chytrá, samozrejme, že rovnako sú chytrí a vedľa nie je muž, ktorý je že extrémne testosterónový, tak samozrejme, že on má ten životný drive a to nejakým spôsobom, to rozsývanie spermií nejakým spôsobom silnejšie. Je to, ja to iba opisujem, ja to nezastávam alebo niečo podobné, len tá biológia je nejako takto nastavená. Ja som si potom pozerala, že okej, že ten testosterón sú na to výskumy, že fakt môžeš za ten životný drive. A ja nebudem si teraz dopovať sa testosterónom, alebo niečo podobné, niektoré ženy to občas robia. Ale je to vlastne zaujímavé sa pozrieť na to aj z toho biologického hľadiska, že čo je za tým. Já myslím, že se blíží náš čas ke konci, tak já bych ráda dala prostor vám, jestli máte někdo nějakou otázku, než se pustíme na poslední závěrečná slova. Dobře, tak ne. Tak v tom případě... Nám tady problikává, já nevím, jestli máme nějaké slajdo, nebo jestli nám to funguje vůbec. Nevím. Netuším. Já se holky zeptám postupně vás, jestli to je nějaký závěrečný shrnutí nebo vzkaz, třeba jestli chcete dát ostatním holkám, nechám to na vás, něčím bych to uzavřela. Tak jestli můžeme začít takhle z druhého konce. Já jsem strašně rada, že vás tu mám momentálně a jsem zároveň rada, že mám prázdné toalety na hackerských konferenciách, ale zároveň tam vítám fakt, že všetkých kreativních lidí, kteří čokoľvek chcú robiť. A nech je naše uvažování jakékoľvek, či je už viac testosterónové, alebo menej testosterónové, tak je to všetko úplně, úplně v poriadku. A můžeme robiť všetci čokoľvek, co nám zachce, ne? Já mám možná maličkou takovou zkušenost, kterou přeměním pro message. Já jsem před několika lety pomáhala na TED konferenci v Kanadě a říkala jsem si, wow, jako to je úžasné, jak ty lidi tam jako spíkují, že na takovou stage v životě nedostanu. A to se ani nestalo, nebojte, překvapení nepřijde. Ale zavolali mi z českého TEDu a pozvali mě právě, jestli bych nechtěla mluvit o kryptu tam. A samozřejmě hned jako první věta padla něco ve smyslu, hledáme ideálně nějakou ženu, která by promluvila o kryptoměnách.
Což mě zarazilo samozřejmě hnedka, jako ono to srazí trošku to očekávání sebevědomí, protože to není ten důvod, proč chcete, aby vám volali lidé. Ale na druhou stranu mě potom vysvětlili ten proces, že vlastně já jsem byla jenom v tom prvním kole, pak se procházelo vlastně náš nějaký track record, výsledky, co děláme, a až teprve mě vlastně schválili do těch řečníků. A já jsem si celou dobu trošku myslela, měla jsem takovou tu zakořeněnou vztahovačnost, jestli tady nejsem jenom kvůli tomu, že jsem prostě žena. Tak to bych možná vzkázala, jako tohle to nemějte. Myslím si, že často je to taky ten problém, že si trošku negativně vykládáme nějaké důvody, proč nás někdo osloví, nebo proč dostaneme nějakou příležitost. Vykašlete se na to, buďte rádi, že tu příležitost máte, a ukažte, co umíte, protože kdybyste to neuměli dobře, tak oni se vás ty ostatní hodně rychle zbaví, nebo vám to hodně rychle řeknou. S tím lidi problém nemají. Máš pravdu, ale speciálně korporácie si někdy, oni tím, že mají ty kvóty, tak si speciálně hledají někoho, kto je právě holka. A já tyto akcie že velmi rada odmítám. Pretože buď si ma zavolajú, pretože som, a to je, dostávame sa k tej prvej otázke, prečo riešiť gender, metaverse nám dáva priestor byť pterodaktyle. Takže ja si myslím, že keď nás niekto oslovuje, tak pretože niečo vieme, alebo je niekto, že geniálny dizajner a vie niečo reálne priniesť do toho priestoru. Tak Natálko, ještě závěrečné slovo za tebe a zároveň tady máme otázku na tebe, jestli máš vytištěné boty na 3D tiskárně. Nejsou zrovna tyhle, ale nějaké mám. Ale jak jsem začala před 7 lety, tak zrovna 3D tisku zas takový pokrok není, aby se vytvářely materiály, které jsou dost sustainable, udržitelné. Furt se tisne z plastu, takže čekám, až se začne tisknout z něčeho víc udržitelnějšího. A pak to půjde rychle na každou konferenci na weboty. Tak a já mám krátký vzkaz. Jak je krypto, metaverse svět strašně mladý, tak pojďme naopakovat stejné chyby, co se staly u jiných oborů, a pojďme to budovat od začátku otevřené. Disclaimer, my milujeme muže. Tenhle talk nebyl vůbec k tomu, abychom řekli, jak nám dáváte prostor, ale naopak. Chceme s vámi tvořit a budeme rádi, pokud nám k tomu dáte ještě větší prostor, protože máme vize a rádi s vámi spolu vytvoříme. Tak mezi tím se nám tady rozjeli otázky za námi, tak i já ještě tady odpovím. Máte nějaký plán nebo názor, jak skloubit mateřství a práci? Tak za to odpovím já, protože jestli se nepletu, tak jsem jediná na mateřský ještě v tuhle chvíli. Já bych řekla, že skloubit se to dá. Tyhle ty obory, o kterých jsme tady mluvili, nám dávají úplně skvělou příležitost mít rodinu a zároveň pracovat, protože nemusíte pravděpodobně chodit do práce a myslím jako fyzicky, můžete tu práci dělat pravděpodobně kudkoliv a zároveň můžete se stát kýmkoliv, i to je možný. Ano, není to snadný skloubit mateřství a práci dohromady, ale myslím si, že když chcete, tak to jde. S podporou jakoby vašeho okolí se to dá hezky skloubit. A já vždycky hrozně ráda říkám, že nebo nemám hrozně ráda, když někdo říká, no tak přece ti to dítě pohlídá tvůj partner. Tak na to jsem úplně alergická, protože muži nehlídají děti, muži jsou otci stejně jako ženy jsou matkami, takže myslím, že je v pořádku, že se o to dítě starají oba a že i žena má prostor dělat, co jí baví. Takže asi tolik za mě, ale můžeme si o tom klidně povídat ještě hrozně dlouho, je to obrovský téma mateřství a práce. A možná teda, jestli nám tam ještě nepřibylo něco super zajímavého. Jsou holky v metaverzu uzavřené stejně jako holky v marketingu. A nevím, čemu říkáte uzavřené, protože pokud vím, tak holky v marketingu uzavřený nejsou. Ty školení, které dělají, jsou otevřený i klukům. A my zatím máme skupinu s holkama v metaverse na Facebooku, která je teda pro holky, ale pak máme stránku i na LinkedInu, kde teda sdílíme všechno, co děláme. A samozřejmě podobně, jak právě tady říkala Natálka, moje message je dost stejná. My se neuzavíráme před muži, tvoříme dohromady jeden svět. My
proti vám nebojujeme, nechceme proti vám bojovat, naopak vás potřebujeme, stejně jak vy potřebujete nás, takže my jenom prostě si dáváme, tvoříme si nějaký společný prostor, který je nám třeba příjemnější, prostor, ve kterém nám je snazší si povídat o nějakých tématech, ale normálně jdeme i s muži, vzděláváme se od mužů, protože konec konců dneska jsou většími držiteli toho know-how v těchto těch oborech. Mně se líbí otázka, to je častá, proč nevidíme kluci z marketingu, kluci z krypta? My jsme často dostávali otázku, proč jsme holky v kryptu. Nás to zakládalo 5 žen. Ale kdybychom se pojmenovali kluci v kryptu, tak by to bylo trošku divný. Ale jenom k tomuhle tomu, tato akce patří k akcím, kterou organizují holky v kryptu. A jestli vidím správně, tak je tady spousta chlapů a vzniklo to právě jako takový to dobrý inkluzivní prostředí, kde se nejenom mají setkat muži s ženami, ale veškerý ty projekty, všechny komunity, a dáte na jedno místo. To, proč neexistují kluci z krypta, já jsem si naprosto jistá, že rozhodně existují, ale možná nemají takový drive jako my a nejsou vidět. Nebudou mít takový název, že jo, budou se schovávat to nějakým jiným názvem. Já jsem tiež, když jste založili holky v kryptu, já jsem vás ještě osobně nepoznala. A mi to přišlo, že na čo si zakladajú, že holky v kryptu, a byla jsem taká, že já tam nechcem patriť. Potom jsem vás poznala, že osobně, a zjistila jsem, že jste geniálne. A že vůbec to nie je nič nejako umelo vytvorené, iba tie veci tlmočíte iným jazykom. Takisto ako v drogérii, my tam máme šampóny, rúžové šampóny, ktoré sú na krásne, hebké vlasy plné objemu a my si to kúpime a muž si zoberie ten obyčajný žihlavový šampón za 1 euro a ide a efekt je v podstate rovnaký. Ale my to niekedy potrebujeme pretlmočiť iným jazykom a nedá sa to nejakým spôsobom zazlievať, aj keď na začiatku som to nejakým spôsobom nie odsudzovala, ale že ja to nepotrebujem byť v tom, v tomto. My máme práve často spätnú vazbu, třeba zmiňovali sme paralelní polis. Kdo jste někdy byl v paralelní polis? Jo, tady v Praze. Je to černý barák. Já kdybych nevěděla, o co jde, já se tam bojím. Jo, většina lidí, s kterými máme workshopy, řekneme jim o paralelní polis, tak první jako zpětná vazba je, já jsem tam chtěla jít, ale neměla jsem s kým, protože sama jako... Mm-hmm. Jo, takže... A přesně proto chodíme někam společně do těch firm, nebo se podívat i na ty místa a za těma lidma, kteří to dělají, protože se třeba zvenku nám můžou zdát jako uzavřený právě. A nám fakt píšou holky, kluci, úplně všichni, že díky tomu, že právě se třeba jmenujeme holky v kryptu, tak oni čekají trošku míň dynamický přístup, maybe? Menej transakčních nákladů na vstup do té komunity, lebo jako já vím, že paralelní polis, tím, že jsem tam strávila roky, tak jsou to velké transakční náklady aj na studium, aj na takéto prekonání těch prvotných mentálních bariér z té čierné budovy. Ono je to jako geniálně, ale spousta lidí, kteří jsou úplně na začátku, tak hledají někoho, kdo je opravdu provede často i třeba za ruku a když přijdou do těch existujících velkých kryptoměnových skupin, já nevím, jak to funguje v metaverse velkých komunitách, ale zeptá se tam člověk fakt na to nějaký úplný začátečnický dotaz, tak často těch lidí, co tam jsou, jakože to už jsou skupiny existující 15 let, tak dostane, když to řeknu slušně, jako občas i nějaký ten hate. Takže ono je potřeba, aby vznikaly ty nové skupiny a já neříkám, že holky v kryptu, možná ani holky v metaverstu budou za 20 let. Já si myslím, že se budou vytvářet přirozeně nové a nové komunity pro ty lidi, kteří právě potřebují nově a nově vstupovat. Ale to krypto prostředí, to hackerské prostředí ještě pár rokov dozadu vůbec nebylo nějaký user friendly a bylo to také jako keď princi musí jít cez 7 morí, 7 oceánů a 7 hůr pre svou princeznu a posekat tam nevím kolik drakov, tak to byly celé ty transakční náklady na to, aby se člověk dostal vůbec na začátek nějaké kryptoekonomiky v minulosti. Je to zajímavé sledovat. Tak jo, já myslím, že už možná i přetahujeme, takže vám holky moc krát poděkuju, že jste byli součástí tohle panelu,
tobě obzvlášť, že jsi takhle na poslední chvíli se k nám přidala. A pokud máte chuť, nebo pokud znáte holky, které by ty témata, kterým se zajímaly, tak jim určitě, budeme určitě rádi, když jim řeknete, jak o holkách v kryptu nebo o holkách v metaverse, a by se k nám případně přidali. A to je asi za nás všechno. Děkuji vám. Milujeme aj mužů, milujeme aj ženy a vítáme úplně všetkých. Přesně tak. Tak jo, děkujeme. Děkuji.